začnu už oval. Spí. Na dvakrát to stačí, ne? No. Tak, teď bude pokus. Pokus. To mám. No, a jedno. Jsi prase, no. To musí být 3 vole, tak jako Jdem na to. Ježíš, zase ten kohoutek teče. Dobrý. Počkej, mám ti nápad. Pojď se mi to. Ne. Pojď mi to. No jasný. Drž foťák. Pořádně cpi. Co dělám, vole? Hej, kdy ty videa dáš na YouTube? Dala si to včera. Ne. Což píče. Já ti mít ruky. Nějak nefunkce, ne? Kurva. Oj, taková zrzavá. Na to nešahám. Ne, ani orla. Ale pojď se, hej, teď musíš nahrát ty nějaký to video.